ve tři části a každou tu část zpívá jako člověk s jiným postižením. A to poslední není inspirováno tímto představením a je to vlastně docela z cesty a na svá třeba zkuste poznat, co to je postižení, které nakonec některý jsem měl i blbě, pravděpodobně. A nevadí, my tě odpustíme. A je to taky hodně dlouhý. A kdybyste pocítili nutkání třeba zpívat, tak dá se pochytit ten refrén a vzhledem k tomu, že tam bude hodněkrát, tak na to posledním se třeba můžete i chytnout. Jo, že bážím to bude, ano. Kámo, ale zase s tímhle jazykem,
vědci budou milovat. Přestože tak špatně mluví, chtěl bych psát básně, jak František mluví, jenomže trochu ti příliš nerozumí. Při dlouhým debatám. A teď je to takový sladký. Však věřím, že až půjdem do nebe, nemoc se ztratí a zase všechno svede. Napíšu sonet, že jdu do tebe a vím, že budeš dojatá. Kamarádi srdělení se ptají, proč zrovna já? Proč zrovna já, proč zrovna já.